počkej, neutíkej mi, tak hraj ještě. No to co máš na papíře, co tam máme? Počkej, já to je pokus, jako rozumíš. Jsem se stvořit chcem, dám krásnou novou zem, to zvorám. To je normálně nějakých, já nevím, 12. 3. Lvíčata! 1, 2, 3! Co tobě se líbilo nejvíc? Malování. Malování. Zajímalo by mě, jestli se to líbilo i vám. Co to připravování z té stezky. To přehazování. To stavění na rně, jak jsme ji tam dokončili. Já nemám chůde. Budete si stříhat hračku a budete si stříhat i bombo. Nějaký provázek. Jdeme k mamce někdy. Se mnou. Ke startu vypravit teď. Ukaž, co tam máš, Věrko. Ano. Natočíme. Tadá. Vínko, vy jste byli? Jo. Dobrý. A? Teď ty. Čarodějk. A na jaký písmeno začíná jabko? Jo, takové jo. Tak, podívej se, vyhrál, jo. A ještě. Jsi venku? Jo. Paráda. Ještě venku? Pojď ven. Všem chama je pedeli bratři rodní. Zlaté mince nechřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Nemít prachy. Nevadí, jo, dobře, nevadí. Nemít srdce. Vadí. Vadí. Zažít krachy. Nevadí. Zažít nudu. Jo, to vadí, to vadí. A není nudno, není nudno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí mít smutno, na to, že by se mrče. Zlaté